Pekný podvečer všetkým prajem. Som strašne rád, že ste si našli čas prísť sem dnes na otvorenie dvojvýstavy. Moje meno je Juraj Ulický, ja som galerista, kurátor, možno producent tejto výstavy a iných výstav Jana Sautka. Chcel by som povedať osobne, som veľmi rád, že práve tu, v tomto meste, táto výstava prebieha teraz, pretože Nitra je aj mojím rodným mestom. Aby som to nepoprietol, samozrejme, radšej som si to pekne napísal na papierik. Takže najprv privítam hosti. Dovoľte, aby som privítal najprv vzácnych hostí. Dovoľte, aby som privítal jeho excelenciu, mimoriadneho a splnomocneného veľvyslanca Českej republiky na Slovensku, pána Rudolfa Jindráka, ktorý prevzal záštitu nad touto výstavou. Som takisto veľmi rád, že s námi predstaví tohto prekrásneho mesta viceprimátor mesta Nitry, pán Miroslav Špoták. No a z Prahy k nám prišla novinárka, spisovateľka, filantropka, manažérka, fotografka, autorka výstavy Cesty cirku, tam na začiatku, manažérka, v neposlednom rade manželka, matka troch nádherných detí, Jana Sautka, pani Paulína Sautková. To príjemné, čo sme na začiatku počuli, je náš hudobný host, tiež producent, herec, priateľ, majiteľ divadla, majiteľ aj tých drvených hercov, Ičo Gontko. Na úvod by som chcel poprosiť o pár slov pána veľvyslanca. Nebylo umožněno Janu Sautkovi po roce 1968, to znamená publikovat svoje práce v Československu, to se mu aspoň touto formou trošku vrací a jsem rád, že můžeme tyto fotografie ukázat, ale i fotografie paní Sautkové ukázat právě na Slovensku, protože já si myslím, že žijeme v takové podivné době. Ta doba je strašně nervózní, máme pořád samé negativní zprávy, se na nás valí ze všech stran, počínaje ekonomickými problémy a konče válkou v sousední zemi. Já si myslím, že je dobře, že se aspoň chvilku zastavíme a třeba se na té obrázky podíváme a řekneme si, že ten svět také může být trošku jiný a lepší. A navíc já jsem moc rád, že ta výstava se odehrává právě v těchto prostorách, protože si také myslím, že tam je také schovaná určitá symbolika. Takže já jsem moc rád, že jste přišli tam v hojném počtu. Jsem moc rád, že to můžeme prezentovat jako příspěvek k výborným československým vztahům. Já si pořád myslím, že Češi nemají bližšího spojence a přítele než Slováky a že Slováci nemají bližšího spojence a přítele než Čechy. Tak jsem moc rád, že tady jsem a jsem moc rád, že jste přišli vy a užijte výstavu a gratuluju i organizátorům. Děkuji za pozornost. Zákazem vjezdu taky. Na to, že jsem tady asi půl hodiny, jsem toho stihla docela dost někde. Pavlinko, sme strašne radi, že ste prišli osobne, že ste prišli z pozdravu od Jana. Já děkuji za pozvání a myslím si, že Jan by udělal víc parády než já. Každopádně mě kladl na srdce, abych vás velmi pozdravovala. Jako u každé vernisáže si myslel, že nikdo nepřijde, tak já doufám, že mi potom Juraj pošlete fotografie, abych mu ukázala, že skutečně pár zájemců o fotografie v Nitře se našlo a přišlo. A těch zájemců není vlastně pár, ale docela dost. Vy vlastně Jana znáte déle než já. Těch vernisáží jste s ním zažil asi i víc než já, nebo aspoň těch společných. A myslím, že i vy byste mohla docela vzpomínat. Jan má vždycky naučenou jednu větu, kterou říká vždycky. Vždycky říká, že se jí učí celou cestu, což by sem teda bylo asi rekordní. A toto je výstava fotografií Jana Sautka, tak se na ně pojďme podívat. A kromě pozdravů mám tedy řídit, abyste v těch fotografiích viděli něco víc. Abyste otevřeli fantazii a abyste viděli příběhy. Ďakujem veľmi pekne. Ja som si spomenul pri tom ešte na slova Jana Sautka, ktorý povedal asi pri druhej výstave, ktorú sme robili, že on prichádza na Slovensku, tak sa cíti ako v Švajčiarsku, lebo hneď tá prvá tabula je lozovno, tak to je, že sa hneď cíti inak v inej krajine. Ja som si to pripravil nejak inak, pretože o Janovi Sautkovi toho napísali veľa knižky a tak ďalej, ale chcel som, aby sme dneska
o obidvoch výstavách povedali aspoň niečo a unavovali, tak som si pripravil 3 otázky na Pavlínu o Pavlíne a 3 otázky na Pavlínu o Janu. Takže... Nebudou vědomostní, že? I já kdy sklouznu k tomu, že zkrátka cvakám a hledám ten moment asi lehčí cestou, než kdybych fotila analogově a musela si na něj počkat a riskovala, že ho třeba nezachytím. A tá technológia tlače na tú plechovú dosku, to je nejaká špejsi, alebo digitálna tlač, potlač kovovej plátne? Je to vlastně taková novodobá litografie. On se nejdřív ten motiv vytiskne na papír a pak se pod vysokou teplotou zapeče do té desky. U nás v České republice to tedy dělá jedno jediné studio, nevím, jak na Slovensku. Vím já. To je jako kdybyste se mě zeptal na motor. Ale je to tak zapečené, jak Enmar, keď sa vlastne robí, nie? Je to přelakované. Potom chytí ten lesk. Dobre, mám ešte jednu otázku na vás, o vás. Vy ste autorka fotografie na plagáte k filmu Amnestie, koprodukcii slovensko-českej. Máme očakávať, že vaše fotografie budú frontmanom aj iných projektov? Asi bych lhala, kdybych řekla, že si to vůbec nepřeju. Já si to samozřejmě přeju, protože mě velmi baví ta cesta k tomu vybrat jednu jedinou fotku, která by měla být výpovědí filmu nebo divadelního představení. V těchto dnech, v těchto měsících se mi poštěstilo fotit titulní strany interního magazínu Národního divadla, ale tam si myslím, že je to spíš o portrétech, než o tom, abych popsala to představení, ale snad jsem na cestě. Tešíme sa. Děkuji. Ideme na toho Jana. Žijete spolu 18 rokov. Uteklo to, ale ono už to bude skoro 20. Ja viem, že ste ma upravili pred týmto. Máte tie krásne deti, zároveň ste Janovou manažerkou a o Janovi viete naozaj všetko, ale dnes sa nechcem pýtať na iné, iba na jeho profesný život. Tvorí ešte? Já musím ještě podotknout, než odpovím tady na tu otázku, že někdy je lepší nevědět všechno. A navíc Jana řekne i to, co neví. Tvoří. Jan už moc nefotí, nebo fotí málo kdy. Volnou tvorbu už vlastně vůbec, ty už uzavřel, ale občas se nechá přemluvit a někomu vyfotí portrét rodinný, ale mnohem víc maluje. Obrazy to je něco, v čem se našel a co na rozdíl od fotografie je pro něj teď takovou velkou uměleckou láskou, protože na fotografii trošku zanevřel. Ja ale chcem pripomenúť, že súčasťou tejto výstavy je aj litografia fľašky Coca-Coly. Je to fotografia, ktorá je taká parafráza na Andyho Warhola a Campbellovú polievku a zrazu litografia robená minulý rok, tak robí ešte. Ano, my se z něj děláme legraci, že je mladý začínající grafik. Což v 88 letech, skoro 89 je úctyhodné. Mám tu takú zvláštnu otázku. Má nejaké najdrahšie negatívy, ktoré sú mu teda veľmi blízké? Myslím, že jsou mu blízké ty negativy, které mu zůstaly. Takže je rád za každý negativ, který je v jeho držení. Ale ono všechno zlé je pro něco dobré. Musím říct, že díky tomu, že od část negativu přišel, tak ho to donutilo probrat staré archívy. On negativy nevyhazuje, všechny si je tak uchovává a když už neměl co dělat z těch motivů, které mu zůstaly a už se mu okoukaly, tak si postupně bral ty krabice a procházel a nacházel i fotografie, o kterých tehdy, když je vyfotil, řekl, že jsou to hlouposti a že tam v nich nic není. A náhle s odstupem let se vlastně podivoval, že je nechal tak dlouho ležet. No, ja viem presne, ktoré sú pre mňa najdrahšie. Na poslednom rozhovore, pri poslednom rozhovore s ním sa mi zdôveril, že najdôležitejšie negatívy sú tie s oblakmi. Má ich vraj 7, Pavlinka povedala, že už používa jen 2. To sú tie oblaky, ktoré sú v oknách napríklad. Keďže ide o klasickú analogovú montáž fotografie, tie oblaky spoznáte na viacerých fotografiách. Najvzácnejší je Boeing, keď letí cez tie mraky Boeing, ale v podstate aj... No jsou i na fotografii Hey Joe, která je vlastně průvodník téhle výstavě. A zrovna tenhle týden se ptal syn, vlastně můžeš mi vysvětlit, jak to, že jsou ty mraky na té fotce ostrý?
se mu to tajemství těch jedněch, dvou, tří mraků, které Jan používá celou svou kariéru. Posledná otázka. Ešte technika, aby sme dostali sa lepšie, pretože tých rečí z bulváru je veľa, ale mňa naozaj zaujíma, vedeli by ste popísať techniku kolorovania tých fotografií, lebo ide o ručné kolorovanie anonymnými farbami, čiže nejaká technika je. Vy ste to vlastne popsal. Ale chýba tam Andrička. Jan nepoužívá používá vatu, což někde na těch fotografiích zůstává vidno, protože to jsou ty vlákna vaty, což já nesnáším a pak teda se snažím to dovyleštit. Každopádně ano, fotografie klasicky zvětší, udělá černobílou, protože koloruje jedině sepiou, fotografii taky musí otónovat a po tónování si ji napne na sklo a začne, jak říká, vybarvovat barvičkami. Vy jste zmínil anilínky. Anilínky jsou to stále, nepoužívá žádné jako fotografické barvy, ale zůstává v jeden anilínka. Samozrejme, Jan je vyštudovaný fotograf, to znamená, vtedy, keď on študoval, sa ešte stále učil aj kolorovanie klasické. Posledná otázka na techniku. Fotí Jan samospúšťou? To je otázka, ktorú som dostal 1000krát. Fotí samozřejmě. Spousta těch fotek by nemohla bez samospouště vzniknout. Byť i některé fotky, které vypadají jako samospouští, jsou jen zmáčknuté někým, kdo zrovna s Janem byl a kdo dostal instrukce, co má zmáčknout a kdy. Ale té samospoušti vlastně je tam docela dost. A je tam jedna taková kuriózní fotografie, kdy skutečně těch 10 sekund vypadá velmi krátká doba na to, aby se on naštaloval na tu fotografii. Myslím, že ta fotografie tady není, protože je dost prázdná. Ja len príklad uvediem. Hneď tam prvá fotografia je 120 km v hodine. To samospúšťou nie je, pretože to by nestihlo aj ten vlak, aj sadnúť na to, ešte by to bolo v čase. Naopak, fotku, ktorú sme vybrali na plagát a aj vlastne nominátnou fotografiou tejto výstavy, to samospúšť je. Je to tiež tam, áno, volá sa Hey Joe. Na motorke sedí jeho brat Kája a od Vltavy kráča k nemu Jan. Je to samospúšť a tak. Si musel zaběhat. Paulínko, sekundičku. Další květy? Jsme velmi rádi, že jste přišli. Já děkuji za pozvání. Ďakujem vám.